Já se jmenuji Iva Zvěřinová, já jsem z Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy a z již zmiňovaného projektu SEPIA. A zůstanu ještě dneska hlavně u tématu zelené dohody, protože my jsme se domluvili s organizátory, že trochu malinko změním zaměření té dnešní prezentace, aby hezky navazovalo vlastně na to, co jsme slyšeli teďka přede mnou. Tak já jsem jeden z těch autorů těch reprezentativních dotazníkových šetření a my jsme realizovali teď, tento rok reprezentativní šetření na vzorku 2400 respondentů v České republice ve věku 18 až 74 let. Máme vlastně ten sběr z května 2024 na v Českém národním panelu a, a hlavním cílem tedy bylo zjistit přijatelnost politik a konkrétních opatření na ochranu životního prostředí a přijatelnost výstavby elektráren. Je tam a, na, celá řada jakoby v jiných témat, ještě pokrytých jako vnímání změne, změny klimatu, postoje různým otázkám týkajícím se životního prostředí a podobně. Ale já tady čistě dnes záměrně vyberu přijatelnost zelené dohody pro Evropu, které jsme se věnovali. Tak to, co jsme už slyšeli předtím, vlastně povědomí o zelené dohodě je v celku nízké v České republice. Ještě horší je to s legislativním balíčkem Fit for 55, Vidíte ty procenta, tak 87 v 87% v Čechů vlastně řeklo, že neví nic nebo téměř nic o legislativním balíčku Fit for 55. O zelené dohodě si myslí, že ví o něco více. V procent lidí, ale vidíte, že když sečtete nic nebo téměř nic nebo něco, co málo, tak se dostaneme taky na, na prostou většinu v populace. To jsme čekali, to není překvapivý a vlastně od roku 2022 se tohle to moc nezměnilo. Co, si, co, jsme tedy si říkali? Tak víme, že to povědomí bude nízké, tak pojďme vyzkoušet, jaký efekt na názory na, na zelenou dohodu bude mít, když respondentům poskytneme nějaké informace. Tak co my jsme udělali, bylo, že jsme udělali klasický experiment na tomto velkém vzorku 2400 lidí. A máme kontrolní skupinu, které jsme neposkytli žádné informace. Máme dvě experimentální skupiny. Jedné jsme poskytli informace o oblastech a opatření, které by se zavedly, když jako v důsledku zelené dohody. V druhé skupině jsme naopak poskytli pouze informace o dopadech na ekonomiku. Proč? Protože my jsme z těch předchozích dotazníkových šetření věděli, že vlastně v negativní vnímání dopadů na ekonomiku je hodně spojovaný se zelenou dohodou, tak pojďme tedy vlastně poskytnout informace o těch dopadech a uvidíme, co to vlastně udělá, jestli to bude mít nějaký efekt. Takže čistě, čisté vlastně testování dopadu informací. Tohle, je, co jsme poskytli. První experimentální skupině, jak vidíte, tady jsou všechny ty oblasti, které Zelená dohoda zahrnuje. Čistá energetika, renovace budov a podobně. A je tam vždycky... V Jedno opatření konkrétní jmenované, takže u renovace budov, například podpora zateplení budov, u udržitelné mobility je to podpora rozvoje železniční dopravy, u čisté energetiky v opatření na podporu obnovitelných zdrojů a podobně. Taky jsme představili krátce Fit for 55, co je vlastně celkovým cílem a jaké jsou teda ty cíle navýšení podílu obnovitelných zdrojů na výrobě energie na 40% do roku 2030 a všechny tady ty, ty informace jenom v těchto dvou infografikách, protože to nemůže být dlouhý. A ta je jedna věc, protože v dnešní době moc jakoby Lidi mají tendenci nečíst dlouhé texty, takže v, skutečně jenom krátce v infografikách. A druhé dvě in, infografiky pro tu experimentální skupinu, která v, dostala informace jenom o dopadech na ekonomiku, protože v, hodně lidí se ptá, no tak fajn, pojďme něco dělat, ale kolik nás to bude stát a kde na to vezmeme peníze. Takže v, dobře, řekli jsme respondentům, kde vezmeme peníze, že to bude z rozpočtu EU, z prodeje dluhopisů, z výnosu z prodeje emisních povolenek, kolik to bude peněz. A v, pak jsme také řekli ty dopady na tu ekonomiku, které my máme z makroekonomického modelování, z našich makroekonomických modelů. Uh, uvedli jsme velmi, jak vidíte, v, v krátkých bodech uh, v, uh, vlastně dopady, že může vyjít k větší ekonomické aktivitě a podobně. Je to velmi zjednodušené, ale v uh, podstatě je to prostě výsledek toho makroekonomického modelování. A tady už máme výsledky, Vidíte v experimentální skupinu 1, 2 a kontrolní skupinu. Když se podíváme na Fit for 55, tak vidíte velkou ty šedivý plochy, to jsou ty, kteří nemají názor na Fit for 55 a nebo na zelenou dohodu. Ty zelené jsou, že by se měla rozhodně ponechat, spíše by se měla ponechat světle zelené a pak modré jsou ty, které by se měly Názory, že by se měly zrušit. Jo? Takže vidíte, že velká část lidí nemá názor. V kontrolní skupině, ale náš experiment fungoval velmi dobře. Vidíte, že ze 77 jsme stáhli, nemám názor, na 30 34 u Fit for 55 a podobně, u Zelené dohody. Ale co je nejpozitivnější, je, že nám vzrostl velmi podíl těch, kteří by po, řekli, že se má v spíše ponechat. Vidíte, že jsme tady se dostali s 18% u zelené dohody na 32% v té první experimentální skupině, té, které jsme řekli, jaká konkrétní opatření budou zavedena. A podobně to bylo úspěšné u Fit for 55, tam jsme se dostali na 33 A vidíte, že pak už převažuje v těch našich experimentálních skupinách mírně to, že by se směla rozhodně nebo spíše ponechat nad podílem těch lidí, kteří si myslí, že by se měla spíše nebo rozhodně zrušit. Tak a tady je vlastně podobný, akorát jsme se ptali trošku jinak. Ptali jsme se, jestli by považovali zelenou dohodu pro Evropu za nedostatečnou, dostačující či příliš ambiciózní. takže tady jsme to ještě zpřesnili, to hodnocení té zelené dohody a vidíte zase v efekt těch experimentálních skupin. Opět se snížil podíl těch lidí, kteří nedokážou posoudit, ale hlavně se nám zvýšil podíl lidí, kteří řekli, že je dostačující a měla by zůstat, jak je. Tak tady vidíte, že u toho dostačujícího nám to vzroste z 8 v kontrolní skupině na 19 v té první experimentální skupině. Ale ten vliv není signifikantní pro tu druhou experimentální skupinu a to je velmi významný jakoby poznatek, zjišťuje se, že na, nejlépe fungují prostě informace o oblastech a konkrétních opatření, které se budou zavádět. Než jenom informace o tom, kolik to bude stát, kde se vezmou peníze a jaký to bude mít dopad na ekonomiku. Takže pro nás tady z toho to vychází jednoznačně, ono je to i vidět tady hezky, že vlastně ta první experimentální skupina komunikovat oblasti opatření je daleko úspěšnější. No a dívali jsme se i, jak se domnívají lidé, že budou důsledky plánu zelené dohody pro, pro různé oblasti. Tady vidíme spíš ty pozitivně jako orientované důsledky, myslím, počtu v počtu procent, kteří by řekli, že se to zlepší, nebo velmi se to zlepší, to jsou ty zelené sloupce, tak krajina. Už vidíte, že i v kontrolní skupině je v ní jako pozitivně vnímaný důsledek pro krajinu. Dokonce i to zdravý obyvatel tam je, a je vidíte zase efekt těch experimentálních skupin, signifikantní. Všechny ty vlastně tučně vyznačené procenta jsou ty, které jsou signifikantní o něco hůře, ale pořád stejně, o něco hůře jako je hodnocená energetická soběstačnost. Tady vidíte, že už jakoby převažuje podíl těch, kteří si myslí, že se to zhorší a mírně zhorší nad těmi, kteří si myslí, že se to mírně zlepší nebo zlepší. A nejhůř na tom je skutečně ta ekonomika. Jo? Vidíte, že tady je naprostá převaha lidí, kteří si myslí, že se v důsledku zelené dohody ekonomika zhorší nebo mírně zhorší, ale stále tady máme v úspěch těch experimentálních skupin. Ale vidíte, že ten podíl lidí, kteří si myslí, že se to zhorší, se nezměnil. Takže my jsme vlastně těma informacema byli schopní změnit bez názoru na názor, že se to mírně zlepší nebo zlepší, ale nebyli jsme schopni změnit podíl lidí, kteří by vlastně jako řekli, že se to zhorší nebo mírně zhorší, protože ty už jsou zkrátka přesvědčení o něčem. A v, takže vlastně máme, vidíme, že se to rekrytuje prostě z těch lidí bez názoru. A tady vidíte, že vlastně u té ekonomiky je jediný, kde nejlíp funguje ten, ta experimentální skupina dvě, dopady na ekonomiku. Ale pak, když to celé vlastně se, se posčítá, ty různé dopady, ty různé důsledky, tak celkově vychází vždycky pak ta první experimentální skupina v lépe. No a dívali jsme se taky na to, jakým způsobem se liší ty názory podle sociodemografických charakteristik a kontrolovali jsme samozřejmě, jestli efekt těch experimentálních skupin zůstává při kontrole pro všechny sociodemografické charakteristiky a zůstává nezměněn, takže jsme spokojení, ale tady si řekněme, jakým způsobem vlastně v různých segmentech různí ty názory na zelenou dohodu. Tady vidíte signifikantní rozdíly mezi muži a ženy. Ženami, takže muži si myslí, že by se měla spíše zrušit nebo rozhodně zrušit, daleko pravděpodobněji. Máme tu negativní vliv věku, takže čím starší, tím spíš si myslí, že by se měla spíše zrušit nebo rozhodně zrušit. A ty zelené čáry, to jsou tedy zase ty rozhodně ponechat, spíše ponechat. A vidíte, že ty zase s věkem klesají. Takže by menší procento lidí. Je menší pravděpodobnost, že by lidi řekli, že zelená dohoda se má ponechat, když jsou starší. A ten vidíte, že to je v celku klesající ten vliv. Taky jsme měli vliv příjmu, rozhodně ponechat spíš s vyšším příjmem nad 75 tisíc. Bez názoru pravděpodobně i lidé bez maturity oproti vysokoškolákům a středoškolákům s maturitou, kteří mají názor daleko pravděpodobněji. Dívali jsme se taky na různé segmenty podle volebního chování, takže voliči různých stran, jaký mají názor na budoucnost zelené dohody. A tady vidíte, vlastně v signifikantní jsme měli v Piráty, v Zelení, Stan a Top 09. Všichni voliči těchto stran, takže řekněme, převažují vládní strany, by spíše ponechali nebo rozhodně ponechali daleko, jako v daleko menší podíl lidí, by, kteří volí SPD, KSČM, Přísahu, ano, tak ty by spíš neponechali, spíš by zrušili. Výjimka trošku je tam ODS, ale v, a tady je velký procento 38%, kteří by se spíše ponechali, takže v, ty se spíš řaději k těm horním částem. Takže vládních koalicí. Takže se blížíme k závěru. My jsme ještě vlastně se dívali na různé ty politické opatření, jakou mají podporu v různých těch oblastech. a tady je hezky právě vidět, že když nespojujete ty opatření s zelenou dohodou, to na tohle jsme se ptali před tím experimentem na zelenou dohodu, to je třeba zdůraznit, tak vidíte, že celá řada těch opatření, které vlastně jsou součástí zelené dohody nebo se s ní mohou spojit, tak jsou vlastně vysoce jako přijatelná. Takže se dá z komunikačního hlediska, se dá jako na tomhle asi docela stavět a dát to spojení mezi těma vlastně přijatelnýma opatřeníma s tou zelenou dohodou. A protože čas se nachýlil, tak já přejdu k závěru. Takže informovanost o zelené dohodě a zejména Fit for Fit ty je velmi nízká. Pozitivně jíc hodnotějí v oboje dvoje lidí, kteřím jsme poskytli informace. Rozhodně doporučujeme poskytovat informace o oblastech a opatření a nikoli pouze o finančních zdrojích a dopadech. Taky z hlediska komunikačního je dobrý spíš akcentovat to, co v přirozeně jako v velká část lidí jako spojuje pozitivního se zelenou dohodou a to je právě zlepšení krajiny, kvality budov, kvality potravin, zdraví a podobně. A řada opatření, které se dají v komunikaci spojit se zelenou dohodou, jsou velmi podporovaný. Dotace na zateplení a vytápění má podporu 73% lidí. Dotace na vlakovou, městskou, příměstskou 77%. Dotace na změnu způsobu hospodaření v lesích na zemědělské půdě 76% lidí. Takže máme tady nějaké pozitivní zakončení, doufejme. Dá se leco změnit, zlepšit, informovanost se dá zvýšit tak doufejme že to tak do budoucna snad nastane tak já vám moc děkuji za pozornost